Serio? Ale za to jo, smrtí kluci už nás musí opustit. Už za pár dní čeká Viktorku přesně tady na tom ještě jednou. Můžu? No, já tady na tom traďáku. Traďáku. To nebude hrát na Jak mám i ty ruky, já to nemám nesvědět. Jak chceš? Stavej. Ještě pro tebe. A pak začneme. Rovničky. A já nevím, co to je. Breakdance. Vole, tady natáčení, jo, na kalendář, jsem zase krásný. Jo? Davide, kalendář se fotí, zase nenatáčí. Střík znovu. 3, 2, 1, veselé Vánoce vám všem! Proč to tam narazila? Kopy, je boží. Půjdeme nějaký být, brachu. Bylo to slyšet? No. Co myslíš, že to vyslušíme? Právě dobře, fakt pěkný. Tak dík. Jseš tom teda nějaký klus. Z růže kvítek vykvetla, radujme se. Zároveň. Šest, sedm, osm, pojď, nevadí, devět, deset, dobře, ještě pět, pojď! A teď už jdeme. Učí ledový vlasy černý, sám zůstává tady žít. Jedenáct, dvanáct, Ty jsi totiž ty bambulky měl mít venku, hlavně, ty je máš ve vnitřku. Zápas s ázerbajdžánským mistrem Karabachem FK. Jo, alo. Je to třetí předkolo ligy mistrů. Tak, hop. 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 Tak, teď jsem celkem upravený. Ale všechno je stejně jedno, protože si vezmu čepici a tam je to upraví úplně nejlíp. Díky, čau. Hasný! No, vidím, jak jde. Vynikající. Tak tenhle ten dres už si můžete koupit u nás ve fančetu. Bá! Jen. Kuza. A moučus! Tak, tady. Tady je. To házej. Takže dnes se mávali, poslouchejte. Z plzeňské kabiny pozory. Kam to mám dávat? Finish. Tak vy kvíte tam nemůže všechno dávat. Tak co, dobrý, ne?
A už zpívat. Hajdom, tydli, dom, hajdom, hajdom, tydli, dom. Byl to Žižkov. To se všechno natáčí. To se všechno natáčí. To říkám, když se to padne na pohled, to netrchne, jsem smutnej. Jsi, jo? Když vám na každému pětíkolu můžeme to natočit znova, prosím. Já chci kartičku, jo. Hodně dárků. Málo kostí ve vánočním kaprovi. Málo kostí. Žádný, ne? Málo kostí ve vánočním. Říkal ještě ve vánočním kaprovi. Málo kostí. Už je tak to je válek, tyjo. Tak tenhle ten dres už si můžete koupit u nás ve fančoku, až odejde ten moped. Co to bude slyšet? Se dajme 5 na 5 borci, jo. Veselé! Vánoce! Rozumíš? Jo, dobrý. Tenhle ten dres už si můžete koupit u nás ve fančoku. Je fakt dobrý. Dobrý matrač. Blázený. Vítíme do Turecka. Veselé Vánoce. Šťastný Olí. A mám písničku pro vás. Rolničky, rolničky, no pak vám dal vás. Kaštárek, maličky, rolničky, rolničky, co to zvolí bych? Mamičky, písničky, Vánoce a sníh. Šťastné veselé Vánoce, šťastný nový rok, pevné zdraví v něm, hodně štěstí. Zdraví jsem už říkal, ale klidně dvakrát je třeba. Hodně peněz. Lásky, ej, a samozřejmě úspěchu vám praju, koza a boučus. Tak teda, nesem vám noviny, poslouchejte. To už ne. Z plzeňské kabiny, pozor dejte. Slyšte pilně a no a tak si z toho vyber už. Víš, že to je vydrží všecko ten strom. Písničku ne, bo já jsem nečekal, že bude zpívat, vole. A tak si, a něco si vyber, ne? Děkujeme. No, vážně, hodně, bude to pro, bylo vážně. Pro děcka. Pro děcka, děkujeme.